Pro nás to bylo fyzicky nesmírně těžké utkání. My jsme byli v x fázích a jsou utkání pod velkým tlakem domácích. To nás stálo hrozně moc sil. Ale když se nám naskytla příležitost soupeře potrápit, jít rychle nahoru, což se nám hodně dařilo ve druhém poločase, tak jsme toho dokázali využít. V prvním poločase jsme se dostali do vedení, když jsme byli, řekněme, slabším týmem v ten moment, ale pak jsme se sklidnili, začali jsme hrát i kombinačně, dokázali jsme podržet balon. Znovu zopakuju, hráli jsme proti velmi, velmi dobře připravenému týmu. Sigma má obrovskou kvalitu. To, že jsme tady dneska dokázali vyhrát, tak samozřejmě nás neskutečně těší a je to odměna za tu práci, kterou hráči odvedli. I prostor pro vaše otázky, vaše Gavriče. Můžu se zeptat na pár slov k Filipu Součkovi. Jeho výkon byl poměrně dobrý, protože to byl jeho první zápas, který byste to viděl. Filipa jsme přivedli v úterý s náma absolvoval první, řekl bych, i náročný den, kdy jsme měli hodně fyzičku. Pracovali jsme na fyzice a na síle, takže skočil trošku do asi vlaku, který nečekal, ale od středy jsme s ním pracovali na taktických věcech. My jsme čekali jenom, jestli se stihne dotáhnout administrativně hostování, což se stihlo v pátek. Dneska odvedl výborný výkon, trošku na něm bylo vidět ta nerozehranost, kdy v prvním poločase nebyl úplně tak, řekl bych, nastavený, tak aby dobře viděl hřiště, ale to se v průběhu zápasu zlepšilo a trošku bylo potom vidět, že kondičně v tom závěru zápasu už toho měl plné zuby, ale toho měli plné zuby všichni ostatní jeho spoluhráči, ale svým výkonem určitě zaujal. Michal je fyzicky výborně připravený, mladý hráč, má technické parametry, které má málo kdo, má výborné vidění hry a má první myšlenku směrem nahoru, jo, že si dokáže odstavit tělem soupeře, dokáže v ten moment jít do takové té rychlé kličky směrem do ofenzívy. Tohle ho zdobí a má výbornou střelu, za první má střelu, kterou dokáže plackou uklidit tyčí, anebo má ostrý nárt, který dneska skončil pod břevnem, takže to jsou věci, které ho zdobí a když s ním budeme ještě víc pracovat a on samozřejmě pochopí i tu taktickou stránku té hry směrem do defenzívy, což se pořád zlepšuje, tak z něho poroste velký hráč. To my jsme viděli jste v prvním poločase, že jsme to nechtěli hrát. Jo? Samozřejmě, když soupeř vám nabídne tu možnost, tak ten balon chcete udržet a chcete jít do nebezpečného protiútoku. Ale znovu zopakuju, my jsme v prvním poločase byli dost často pod tlakem, kdy soupeř byl v postupném útoku velmi silný a dokázal nás zatlačit až před vlastní pokutové území. S tím jsme měli trošku problém, ale ty centrované balony, které tam přicházely, tak buď jsme dokázali odvracet nějakým odkopem, nebo to proletělo, aniž by se do toho soupeř dostal. A pak samozřejmě jsme tam měli v bráně Martina Berka, který odvedl vynikající výkon. Od dvou kolech 4 body možná překvapilo i vás osobně, nevím, jak to mít. Přiznám se, že jsme nedělali žádnou prognózu, kolik bychom chtěli mít bodů. My jsme na ten první zápas se neskutečně těšili proti Slovácku, to se nám povedlo, když jsme hráli před krásnou kulisou domácí zápas. Dneska nás přijeli podpořit fanoušci, za co jim moc děkujeme. A doufám, že nalákáme na příští domácí zápas proti Boleslavi, aby byl plný stadion a ty hráče to vybičuje zase k takovému výkonu, jak byl dnes. Ještě nějaká další otázka na Francouzka? No, Brno tady vyhrálo téměř po 20 letech, kdy se tady tu statistiku hlavně. Ne. Já jsem rád proti Olomouci hrával, já, když jsem tady přijel jako hráč, mě se tady dařilo jak s Brnem, tak ze Slaví, jsme tady dokázali vyhrávat, já to tady mám rád, to prostředí je tady pěkné, krásný stadion, když je tady atmosféra, to se dobře hraje, tady krásný trávník, takže to jsou všechno věci, na které se ti hráči musí těšit. Já statistiky tady těch zápasů, jako jestli to je rok nebo 20, neřeším. Jednoznačně, viděli jste sami, že svojí rychlostí a tím takovou kreativitou jedna na jedna dokázal soupeřům motat hlavy a nohy a byl vlastně u toho golového momentu, byl u té situace, kdy přihrával Řezňovi, byl tam u dalších situací, kdy z pravé strany provětral obranu a vracel to do ohně a jenom do zakončení se sám nedostal, ale tím, že jsme potom hodně chtěli hrát na rychlý protiútok, tak to byla nebezpečná zbraň.